Můžeš. No, otoč se. Po tý samý asi. No. A po druhý. No, nevím, jestli to je pravá teda. No, uvidíme, no. Dobrý, zpátky. Tak a teďka z boku polevý. Počkej, musíš blíž k tomu autu, aby to byla celá. No. A zpátky, z druhého boku. Dobrý, a pravá to samý, tam a zpět. Já to točím furt dokola. No, zpět. Dobrý, asi stačí.